Ahoj lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa a vítejte u druhého dílu takový minisérie u mě na kanále, která tady kdysi vznikla, možná si toho nikdo nevšiml, ale myšlenky o vybavení, kdy si budeme společně, nebo ne společně, kdy já jednostranně budu povídat nějaký moje myšlenky o vybavení. První díl byl o mém snovém vybavení, karimatka, spacák, přístřešek, polštářek, co si chci koupit, kdo neviděl, tady nahoře v kartě se může mrknout. A dneska budeme pokračovat a chtěl jsem tady si povídat o vybavení old school versus co máme teď, jaký máme možnosti, jaký to bylo kdysi a tak dále. Takže pohodlně se usaďte, klidně mě schoďte dolů na lištu, bude to jenom mluvený slovo, žádný vizuál. A já jsem se vlastně sešel s mým tátou a dědou a povídali jsme si zas a znova o nějakém vybavení a o těch dobách. Já se hodně ptám, oni hodně povídají, já si občas něco zapamatuju, takže vám něco z toho sdělím. Tak jo. Takže, chtěl bych začít tím, že je hustý, jaký máme teď možnosti. Vemte si, ty si normálně sedneš na záchod, jo, dohraješ Candy Crush jako tamhle ala v parlamentu a vezmeš si do ruky tady ten novodobej malý počítač do kapsy a třema kliknutíma si objednáš jakoukoliv věc chceš prostě. A třeba druhý den nebo za dva dny ti domů přijde daný produkt, daný výrobek, nemusí to být nutně spacák, karimatka, ale to, co zrovna chceš, že jo? No a dříve to bylo tak trošičku něco jiného. Já nejsem úplně starší člověk, já jsem ročník 87, ale prostě dříve už, když jsme chtěli nějaké to vybavení do přírody, tak to nebyla úplně jako sranda, jo? Protože jsme tady neměli, jako máme teď takové možnosti, třeba vůči internetu, anebo prostě zajet tady do města a koupit si cokoliv potřebujeme. Dříve prostě v tom outdoorovém vybavení to bylo trošičku něco jiného a dříve jsme prostě museli nakopnout svůj šáde 105 a jet si proto do Prahy. A já si pamatuju, že jsme třeba jeli pro spacáky Bobo, syntetický s prominutím hovno, ve kterém mi snad celoročně byla zima. Ano, na tom spacáku nebyl ani žádný štítek, komfort, limit, extrém a tak dále a tak dále. To byl prostě jenom fakt doslova spací pytel random, ale v pohodě, měli jsme co měli, že jo, dříve prostě karimatka, to jsem měl naprostou tu pěnovku, taková ta šlupka úplně 5 mm, no nic, polštářek, o tom se mi mohlo nechat zdát, víte, co jsem měl jako polštářek, vzal jsem svoje boty a strčil jsem je pod tu karimatku, že jsem to měl trošičku vyvýšený, ano, usnul jsem rychle, protože ten, kdo někdy ucítil moje nohy, ví, že ty ho uspěj hned, jo? A ráno jsem měl úplně ty boty zežvejklý. Nebo jsem si tam dal batoh, nebo jsem si vzal třeba obal od toho spacáku, narval jsem si do toho mikinu, dal jsem si to pod hlavu. Ešus? Co jsem měl, ty vole? Já měl klasický český Ešus, který mám ještě doma, ten hliníkáč, s kterým si, ty vole, můžeš vykopat normálně základy pro barák, si myslím, ten vydrží úplně nesmysl. No mám ho dotečka doma. Dříve, když jsem si chtěl něco uvařit, tak jsem měl takovou tu, jak se tomu říká, postýlka nebo kolíbka, takový to skládací na tuhej líh a tady s tím českým ešusem, pohodička prostě. Člověk si třeba chvíli počkal, ale měl vařeno, že jo. Tehdy jsem neřešil žádný závětří, prostě jsem vzal třeba karimatku a dal jsem jí okolo toho vařiče prostě. Dříve to bylo úplně něco jiného. Dříve jsem nevyhledával třeba cíleně oblečení do přírody. Dříve to, co už bylo na doma děravý, starý, dírkatý, tak jsem si vzal do té přírody, že jo? To, co mi odešlo v běžném životě, tak jsem si dal do té přírody jako oblečení, aby jsem to takzvaně dojel, jo? No a prostě ta doba byla úplně jiná. Bylo s proměnutím prd, jo, ale to jsem ještě mladý člověk, třeba táta, já si pamatuju, když jsme byli na svém prvním vandru, to mě bylo 5 let, ty vole, to už je 27, 28 let zpátky a to jsme byli zrovna tady nedaleko, mladý pivo, přespali jsme na jednom
poli si pamatuju a on tam měl taky svoji šlupku, karimatku, kterou měl 40 let a nedávno ji bohužel ztratil, když byli na nějakým turistickým výletě s mamkou, tak mu spadla z batohu a měl tam svůj spacák, takzvaný angíňák. Určitě starší si pamatuju angíňák proto, protože v tom byla zima a měl si angínu. Batoh měl komunistickou krosnu s takovým tím hliníkovým rámem. Starší jistě pamatujou. Do dneška jí má ve sklepě doma. Vždycky, když jdu pro pivo do sklepa, tak wow! Já vám ji jednou vyfotím pro tu mladší generaci, co si tady to nepamatuje. No a dříve to bylo taky. To bylo ještě úplně větší prd, že jo? Lidi si prostě vyráběli samo domo věci, aby si ten pobyt v přírodě trošičku třeba nějak zpříjemnili nebo užili. OK, to byla tady ta generace, že jo, ale pak je pak je generace ta dědova. Děda taky turista, vodák prostě, velice vášnivý vodák. Teďka je mu 85, takže se budem bavit o nějaký době 60, 65 let zpátky, jo. A to vlastně to bylo úplný s proměnutím hovno. Karimatka, listy, jehličí, nebo třeba, když jsem se optal, tak jenom plachta. Spali normálně na hlíně, aby prostě neměli mokrý oblečení, že bylo třeba vlhko, bylo po dešti, že jo. Jo, to bylo trošičku něco jiného. Spacák. Dříve buď ti ho někdo ušil, nebo si ho ušil sám, nebo měl prostě nějakou deku, nebo něco vycpanýho prostě, nějaký spací vak, spací pytel, jo. Batoh, ten si ušil taky sám. Jo, a tomu bylo 15-20 let a ušel si sám batoh. Dej dneska nějakému 15-letýmu, 20-letýmu týpkovi nějakou věc, ať si něco ušije, ať si něco udělá. Ano, jsou výjimky, který to umějí, klobouček, jo. Ale dnešní, tady ten mladý týpek, kdyby si měl něco ušít, ty vole, tak si normálně prošije prsty dohromady a pak na to bude na Google hledat aplikaci, jak to má udělat, jo. No sranda strašná. A když třeba takhle různě někde přespávali, tak třeba měli... Já jsem se optal, co měl jakoby nad sebou, tak on říkal, hele, dříve prostě po válce, po Němcích měli takový ty Bundeswehr stany, nebo Celta to byla, dvě Celty, které se spojily a měli jste Ačko prostě, jo. Já jsem měl tady tu Bundeswehr Celtu donedávna doma, ona se dá v dnešní době i koupit, mimochodem. No a tam samozřejmě nebyla podlážka, tam si prostě člověk musel dát nějakou plachtu nebo igelit a tak dále, ale dalo se prostě, na ty tehdejší poměry se to nějak dalo, že jo, oni se to užívali a třeba se mi líbilo samozřejmě v tom spojený to vodáctví, že oni, děda si ty vole ve 20 vyrobil vlastní loď, vlastní kánoj, byl prostě šikovný kluk, no dříve prostě jak to nebylo na trhu, tak to člověk musel vyrábět sám, že jo. A on prostě měl dispozici od táty truhlářskou dílnu, tak si sám udělal ty vole skelet lodě, jo. A pak si ho sám obalil, volaminoval, volepil, čím si prostě. A to nebylo jako ty materiály, co jsou teď. On říkal, že prostě, když dříve najel na šutr, no tak musel s lodí ven, protože protrh ten plášť, že jo, a musel to tam lepit, sluníčko, čekat, než to zaschne, vše, celá ta výprava se spozdila a tak dále. A třeba se mi líbilo, když se rozpovídal a říkal, že prostě kdysi třeba prostě jezdili na nějaký divočejší řeky do Jugoslávie a tak dále. A to už asi dřív byl problém i se tam dostat, že jo. No tak oni prostě, ale i s těma možnostma, co dříve měli, tak si tu loď hodili prostě na hrb a jeli ty vole do Jugošky, jo. A dneska, a tam mimochodem v těch 20 prostě sami dva chlapy, on a jeho brácha, tam prostě byli 14 dní a dříve nebyly kempy, že si kdekoliv random zastavil na párek v rohlíku, na palačinku a na pivo, a ještě si mohl vybrat z 5 pivovarů. To fakt ne, no. Dříve tam žádný kempy opravdu nebyly a prostě tam byl člověk sám na vlastní triko týden 14 dní a dneska mi někdo bude něco říkat o nějakým survivalu, jo, a survival kitu.
Dříve to bylo fakt úplně něco jiného. Je to hustý, když si prostě sednete a posloucháte to, jaký to bylo kdysi. A teď co? My jsme úplně zhejčkaný. My tady řešíme, karimatka, 320 gramů a jaký má povrch, polyester 25D, a má to ripstop, nemá to ripstop a jaký to má zátěr a jsou přelepený švy a jaká byla použitá niť. Jo, važme si toho, jaký máme možnosti. Je to až teda v dnešní době hrozný, jako jak je ten trh vysloveně přesycený. Jo, prostě to už je trošičku šílený, ale já to chápu, biznis, nová doba, že jo. Takže se mi prostě líbil ten průlet tou generací. Nebo teď, když si budeš chtít vybrat eShoes, tak si můžeš vybrat, jaký chceš materiál, titan, hliník, nerez, jaký chceš ouška, skládací, makový, takový, nebo s takovou tou chňapkou, nebo jakou chceš pokličku. My jsme zhejčkaný, to není bože možný. Já mám doma 4 plynový vařiče, 5 lihových vařičů, asi 80 dřívkáčů, 5 stanů, 10 karimatek, 5 spacáků. Do dneška u rodičů mám ten bobo spacák doma, já ho schválně někdy zkusím najít. To bylo hustý. Nebo když jsme už s těma rodičema začali jezdit na nějakou vodu, já nevím, jestli jsem to tady v úvodu zmínil, protože já tady to natáčím po třetí, že jsem po třetí byl nespokojený. Takže prostě my všichni jsme vody jak živa turisti, děda, rodiče, oni k tomu právě vedli mě, že jo, a my jsme v dětství jezdili na různé výpravy, na lodě, na vandry a tak dále, jo. Takže už na té vodě kdysi, od nějakých mých 5-6 let prostě, tak si člověk musel postarat sám o sebe, že jo. Dříve ty kempy byly minimálně, ale my jsme se prostě vždycky snažili spát mimo kempy, jo, takzvaně, jak jsme tomu říkali, na divoko, a prostě vařili jsme si na ohni, nebo jakoby později už jsme měli, ano, velký plynový vařič, opravdu, myslím si, že tu 3-kilovou velkou těžkou bombu, dvouplotínkáč, jo, aby jsme si mohli uvařit trošičku komfortněji. A jezdili jsme ve velkých skupinách, to byla prdel, ty vole, to byla prdel. Prostě dříve já jsem se snažil spát venku samozřejmě, takže 2 pádla, jenom plachta, jo, jenom prostě od země na ty pádla a večer jsme koukali na hvězdy, pak jsme se zasunuli pod tu plachtu a bomba, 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 bomba prostě. Měli jsme úplný minimum a jak nám to stačilo? Můj tehdejší nůž, Mikov, takový ten zasazený do toho umělohmotného parohu v tom koženém pouzdru. Do dneška ho mám doma. Já mám i tu kolíbku, já mám všechno prostě doma. Takový ten, jak se to jmenuje, žracák nebo somradlo přes jedno rameno, jo. Hustý, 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 hustý. Já mám ještě fotky vlastně, když jsem, to mi nebylo snad ani 5, já nevím, jak mám prostě, jak tam lezu ve vysokých nebo v nízkých Tatrách prostě na Slovensku po těch řetězech. Já byl prostě tady k tomu vedený od malička. Proto jenda z lesa, že jo. No, takže tak. Strašně se mi líbí průřez těch generací. Co máme teď, co jsme měli kdysi, strašně rád na to vzpomínám. A jak to jde těma generacema, děda vlastně to učil moji maminku, ta to učila mě, tak já to už od malička prostě učím svoji dceru. Jo, jsou jí 2 roky a teď jsem dopoledne v lese, vrátím se domů a odpoledne vemu jí a jdeme spolu do lesa. Pecka, strašně jí to baví, mě to baví a těším se na to, jestli třeba mi někdy za 20 let, za 30 let poví, jaký ten její první vandr s fotrem, jaký byl hustej. Taky lidi, já bych to ukončil zase, ať to video nemá týden samozřejmě, takže klidně mi napište dolů do komentářů, jestli si takovýhle doby pamatujete, nebo jaký na to máte vy názor, a jestli jste z té starší generace, co prostě nic člověk neřešil, nebo řešil respektive, a tak dále, a tak dále. Tak jo lidi, vidím, že to má už dost minut, takže to ukončíme. Takže mějte se co možná nejlépe a u dalšího videa. Ahoj.